Mimo jiné zájemcům městští strážníci zkontrolovali přesnost tachometrů. Nasednout, připoutat, zmáčknout plyn a točit volantem. Může se to zdát velmi jednoduché, ale pouze do chvíle, než má auto dvouvteřinové zpoždění. Zhruba o tolik se totiž zpomalují reakce opilých řidičů. Tak jak se zpomalují jeho reakce, jaké jsou nepřesné ty reakce, tak jak by v běžném silničním provozu mohli vést a také vedou k dopravním nehodám. Alkokáru si může vyzkoušet opravdu kdokoliv. Někteří to zvládají s bravurou, jiní bourají doslova každý kužel. Když jsem opilý, tak nechci prostě řídit auto, nebo nebudu, když budu opilý. A to není vše. V rámci programu si lidé doplní autolékárničku nebo osvěží znalosti o první pomoci. Jestli se chcete alkokárou projet, máte možnost ještě ve čtvrtek 10. dubna.